Takže čau lidi. Tady Eda. Jo, takže dobrý. Už tady vidíte cringe, takže čau lidi, teda čus lidi, tady Eda, vítám v dnešního videa, tady Magic Eda. Ježiš, to radši přetočím. Co? Jo, ty to píšeš, že to dělám sama. To je cringe. Já jsem cringe. To je cringe. Jdeme člen, vydržím se na to dívat. Proč na sobě máte pyžamo? To není pyžamo. To je? To je teplákovka. A proč chodíte v teplákovce? Kde může? A jaký sport? Super sport, kterýmu Ležení. byste nerozuměli. Je to spaní? Tohle není pyžamo. To je taky kámo, hele. Jak zpívají Despacito všichni? Despacito. Prošel si výběr, dávám to zvládat dál. Vůbec jsem to nečekal. Udělám takovou reklamu, Moje no. srdce tíží žal. Na... Tohleto je nejlepší modifikátor. Ovoce z jo. To je taková vsuvka, jo. Když dáte odběr, tak jste kámo nejlepší. A on natočí další dobré video. Takže nejlepší, kámo, už má 4045 tisíc odběratelů, 59 videí. Takže rychle mu jděte naběhnout a dejte mu odběr a budete nejvíc lidi. Ne, Ondro. Jsi včera bol, Co? jsi zase ořatý. Jsi to tady nebo? Ondro, To mi co teda děláš? vysvětlí. Nevysvětlíš. Ježiš. To jsou lidi. Když starý člověk najde TikTok, tak bude natáčet kluka s kamením. Záruka 5000. Kamení. Kluk s kamením, jo. Ježiš, ty vole. Kdyby vaše máma začala natáčet na TikTok, tak utečete. Ty vole, to nechápu. Dazer. What the fuck, to je takový cringe. To je zase, kdyby vás dědeček našel TikTok, co bude natáčet? Bude natáčet v kuchyni. Nechci. Já to nechci. Je ti to jasný, ty zmrde? Ten dědeček je docela hodně sprostej. Můj kamarád. Chtěla byste, aby... Rozhodně byste to nechtěli. Že by natáčel Přijeď ke mně na otočku, uvařím ti třeba kočku. Kočka dobrý společník, já kuchař začátečník. Přijde potom hezky v... Já nemám drahý oblečení, jen ty máš málo peněz. Henry je dobrý. A tenhle týpek. To je dobrý. Když tu nejsi, tak cítím, co cítíš skrz emoji. Na toho se pak nebudu koukat. To nedáš. Takže ahoj lidi, chci vám něco říct Čau. o těch sluchátkách. No, máš sluchátka, no. Není to žádný fake, jsou doopravdický, jo? No a ty jsi doopravdická. Co fakt
doopravdicky. Můžete Doopravdicky? vidět video, jak je používám. Dopravdický? Fakt jídlo. Hele, ty by se měla naučit češtinu. Dopravdický, kámo. To je nejlepší, kámo. Tohle to nemůžu přirovnat ani k ondymu angličtině, tohleto. To je fakt doopravdický sluchátka. To je doopravdický ovladač. Nic. Jsou super. Lidi. A nemusí, a jako nejsou ty pravý sluchátka, ale jsou bezdrátový. Ona mě říká, že jsou praví a pak řekne, že jsou nepraví. Nemusí to být ta bílá krabička k tomu, jako bílý, tady to nahoře. Může to být i průhledný. A já vám ukážu. Počkejte. Jo, jenom to potřebuji vytáhnout. Čeká to Aminka. Koukejte, prostě jsou bezdrátový. Jsou nějaký moc Jsou mega pravý. velký. Takže neříkejte, že nejsou pravý. To jsou hrozně velký, kámo, ty sluchátka, nevím, jak můžeš. Prý, že nerandí, že nesplní mi sen. No já se vsadím, že ji namotám za jeden Touhletou den. peckou končíme. Jo, počkejte. Končíme.